Jak to kráčí, hráči, já jsem Mit a připravil jsem si pro vás příběhové úkoly. Zjistíme informace o minulosti našich hlavních lupičů, je to komplikovanější, než byste řekli, a zdá se, že je v hlavním příběhu zapletená zase i doktorka Slounová. Tak jdeme na to. Co má Nolan Chance za lubem? V úplně prvním questu se máte nechat naskenovat kamerou, to já jsem splnil už hnedka první hru, no tím pádem přecházíme na druhý quest, kde Nolan povídá. OK, dostal si mě, mám něco za lubem, přijď si se mnou promluvit, pokud tě to zajímá. Oh yeah, Nolane, to víš, že nás to zajímá. Mě nevíš jak? Aha, když splníme všechny dnešní questy, tak za to získáme tyhle bonusy na Nolan Chance skin. A ano, přátelé, musíte na to mít zakoupený Battle Pass, abyste je získali. Kód Top Midrunner, hele, který tam nemám, dívejte na mě. Já přestal podporovat sám sebe. Normálně. Přátelé, co říkáte na moje skin kombíčko? Co vy na to? Já si myslím, že velice elegantní dáma, velice stylová. Některé skiny se mi potom prostě líbí víc ve hře, než přímo Battle Pass. A tahle holčina je rozhodně jedna z nich. Teďka bych jí instantně dal vyšší hodnocení, než jsem jí dal, když jsem dělal revizi Battle Passu. Tak, Nolan Chance se nachází ve Frenzy Fields a můžeme očekávat určitě souboje. Skin combo se vším všude i s cool schodama. Oh, tady jde lidi, kámo. Tak to je úlet. Hele, tady jsem já. Ty čtyřky. Dípku chytej. Oh, na jednu ráno, jo. No, tak jo. Druhý pokus na dostanu něco víc než C4. Pitička, výborně. Naše společná přítelkyně mi řekla, že... To sakra je. Ach, kdo mi to tady loupe, perníček? To jsem já, Jeníček. Ok, Jeníčku, jak se uklidníme? Já potřebuju se pokecat s Nolanem, který tady něco roz... Co děláš? Má záchvat, on má magor. Tak jo. Společná přítelkyně mi řekla, že budeš perfektní na naši loupež. Znáš Slounovou, že jo? Oh, oni spolupracují se Slounovou, aha. Náš cíl je Kejdou Torn, ale má brutální bezpečnost. Má to tam brutálně zabezpečené. Turety, kamery, strážní, všechno možný. Hodně strážných. tak moc strážných, že rozhodně stráží něco důležitého. Myslíš si, že zvládneš turety a kamery? Exploziva by ti měly pomoct. Já myslím, že to zvládnu, Bejku. Hele, tady je pizza, ale nedá se vzít. Jaké to zklamání. Pizza se do Fortniteu v každém případě vrací, protože v souborech hry je upravena a nejspíš s ní přijdou do hry i Želvy Ninja. Právě proto přidali do hry Pizza Pit. By měl kdo zásobovat Želvy Ninjoury. Tak jo, potřebujeme zničit kamery a turety. 5 celkově. Tak snad tady nějaké zbyly ještě. Zapnul jsem si tým na abych to dodělal tady, ale tady nejsou turety ani kamery, kámo. Nekmane. Tak jo, hele, moje strategie. Jas, máme C4, výborně. Hello, how are you? I am under the water. Nazdar, týpečku. Ty taky hraješ moji strategii? Tak jo, teďka už to musí být hotovo. Stůj! Au! Trošičku se osvěžím v kuchyni. Jelikož jsem dáma, která si hlídá figuru, tak jenom salát a kokos. A jdeme zjistit, jak pokračujeme. Máme kraučovat poblíž garda 5 vteřin, aniž by si nás všiml. Ten si mě asi všiml. Jo, ten si mě všiml. Ale, tenhle si mě třeba nevšimne. Kraučuju poblíž něj. Jo, hele, jsem za ním, to by se mělo počítat, podle mě. Jsem velice sneaky píky. Sakra, někdo vybral trezor. Jo, asi to mám hotový. Tak a náš další quest je otevřít 3 holočestky nebo safe. Já už mám z té minulé hry 2 hotovy a na poslední si padnu na závodní dráhu, protože si dobře pamatuju, tak tady jsou vždycky čestky, hele, tady jsou holočestky a tady bývá actually i safe. Uvidíme, jestli budu mít štěstí. A jo, je tady i safe. Tohle je moje lokace, vypadni. Tak, tím by se tohle mělo vyřešit. Jest, quest splněn. Potrénovali jsme vybírání trezorů, to se hodí, když jdeme dělat loupež, že jo? A u dalšího questu Nolan říká, že abychom tohle dokázali, tak se bude muset pořádně, jak se patří, připravit. A přípravy uděláme prohledáním hastebagu. Ale tady jeden je. Ty krásu, drumgun. Já si chci jenom sebrat hastebagy. Šílenej týpku. Ale díky za drumgun. Hastebagy. Tady možná jeden slyším, co? Jo. Ale mají docela poznatelný zvuk. Je dobré tím taškám naslouchat, promlouvají k vám, přátelé. No, hele, tady další. Výborně, tak jsme na loupež připraveni, tašky nachystány a teďka se máme promluvit s Antonií. Nolan si o sobě myslí, že je z nás nejchytřejší, že je náš lídr, že jeho plán je topovka, ale můj plán je lepší, říká Antonie. A taky větší zábava. Dobře, Antonie se mi začíná líbit. Nolan a já jsme partneři, spolupracovníci. Nebo jsme alespoň byli. Na naší poslední prácičce zmizel se svým řidičem a mě tam nechal. Hustý. Dostala jsem se pryč. Vždycky se dostanu pryč. Ale nikdy se mi neomluvil. Takže mu tohle kradu.
Aha, připojí se ke mně? Ona chce podvést Nolana. A já jsem kámo, nechal někde Drumgun. Tady nikoho nečekal. To jsem takzvaně potrolil. To se nám to pěkně zamotává. Antonie chce zradit Nolana, protože ji zradil předtím on. A my teďka musíme zabít tři hráče, nebo asi i NPCčka, pomocí silencnutých zbraní. Strážní mají klíče, ty chceš klíče. Dostaň je. Jasně, madam. Provedu. Chtělo by to silenced pistolku. A vlastně tohle je silenced, actually. Jeden kiloš. Druhý kiloš. Třetí kiloš. Ne. Kaby mi utek, ten hajzlík. Sorry, bráško. Já to... Dobrý. Tihle týpci jsou tvrdáci, ale ty to zvládneš, že jo? Jo, aha, my nemusíme dát damage jenom Kejdu Tornovi, ale i dealerům. Tím pádem by se mohli počítat ti v Rumble Ruins, já to zkusím. To je taky dealer. Ticho! A tam je dealer. Jo, quest splněn, hoši. Stačilo ho takhle načoudit, takže nemusíte na Kejda. Aha. O, tak to, že to je otevřený, teď. Dealera jsem zabil já. Jo, dobře to funguje, ten trezor. Aha. Ono to není otevřený totiž. Ten trezor je glitchlej, tak hej. Alarmy jsou komplikované. Čím rychleji se přes ně dostaneš, tím lépe. Jo, a máme potrénovat průchod přes takové ty lasery. Čup. My se zabili navzájem, úžasný. Ale lasery mi nefungovaly z nějakého důvodu. OK, hele, tenhle quest dělám zbytečně moc dlouho, ale našel jsem asi dobrou cestu k jedné hale s laserama, jo. Tady hnedka doleva, po schodech dolů. Takhle. Tady je další čestka, už jste u Kejdo Torna. Ale nezastavujeme se, jdeme dál. Zase opatroníš a tady jsou lasery. Mně se to prostě nepočítá. Teďka jsme vlastně tady, kudy projdou hráči. Pomocí C4 nebo ramky. Dobrý den. Je to docela dobrá strategie tohle. Tahle verze se mi už konečně počítala. Neskutečný. Zatím mi to přijde jako jeden z nejlepších způsobů, jak se sem dostat. A náš další úkol je hledat čestky tady ve Strongholdu. Ještě jedna čestka, ta je tady. To jsou tak stresující questy tentokrát. Cokoliv Sloanová chce v tom voltu, potřebuju potvrzení. Dej do voltu scanner. Tady se vracíme k voltu. Výborně. Tam už určitě nebudou žádní hráči. To je ten s tím drumgunem tohle. Čo, kam se mi odpinknu? Dobrý, tak to byla divočárna. To je ono, hele. Musíme naskenovat celý tenhle vault, abychom zjistili, co tady Sloanová asi chtěla. Další quest je popovídat si s Nolanem. Ten říká, ty jsi mluvil s Antonií, já pomůžu ti, pokud mě řekneš, o co jde. Takže ta prácička, o které se Antonie zmínila, to je veliká prácička. Něco se nachází v Kejdově nejlépe střeženém voltu, nejhlubším. A Sloanová to chce. Na něco takového budeš potřebovat tu úplně nejbrutálnější partičku. Ale já jsem už... Sakra fit! Nolan přiznal chybu a řekl, že spálil hodně mostu. To znamená, že se nezachoval správně k hodně lidem. Kdyby se nám nepodařilo najmout více talentovaných rekrutů jako si ty, budu muset udělat hodně nepříjemných hovorů. Jo, aha, pokračování toho questu je se ho najmout. My jsme s ním totiž už udělali dostatek reputace na to, aby nám tam u něj přibyla ta možnost toho najmutí. Jasněčka, chápu. Hire Nolan Chance, jenom za 200 pade. A za stovku prodává klíč, tyjo, to je good. Kolik jim... Tolik klíčů? Wow. Tak to se vyplatí jak prase. OK, tak tady budou padat hráči, no. Ještě to je tenhle, který prozkoumává okolí, no jo. Tak to je OP. A naším úkolem je dát dokupy novou partičku na loupeže. Agente Píly, nechci se k nám přidat? Agent Píly se zamračí a kýve hlavou, že ne. Vypadá zklamaně, že si odhalil jeho krytí. No nejsi úplně teda jako nenápadnej. Takovýmhle luxusním obleku za 1000 liber. Někde na rybářské mole, kámo. Jseš nenápadnej jak sáňky v létě, ty vole. Další nábor provedeme u asasinky. Snažím se trošičku zlepšit svůj image, což je dost těžký, když je tvoje jméno asasin. Ale hodně štěstí s vaším zločinem. Jo, nikdo s náma nechce spolupracovat. Ale já potřebuji plnit quest. Zbývá mi si promluvit s posledním možným členem. A to je hrabinka Daraku. Fakt, jo. Já? Nechci být nezdvořilá, ale víš, kde vůbec jsem? Jsem trošičku ten typ, který přitahuje davy. Mě úplně na loupež ve svém týmu nechcete, to ne no. Slavná osoba by nás asi prozradila. Můžeš umřít? Dobrý.
O, hele, on tady je jako NPCčko, já si teďka od něj můžu něco koupit. Tak to bylo zvláštní. Zjistili jsme teda informace o tom, že Nolan a Antonie jsou parťáci. Nolan Antonie zradil a když se Nolan pokusil teďka teda udělat novou partu gangstrů, aby Antonie pomohl, asi aby odčinil tu jeho zradu, jak ji tam nechal, tak se mu to nepodařilo. Tím pádem odhaduju, že postupně jakoby zrekrutujeme ty postavy, co známe z Battle Passu. Gigafistika, Pizza Holku, Kabyho a hackerku Maju, jak se jmenuje. Takže teďka jsme příběhově jakoby ještě před tím trailerem možná, než šli actually vyloupit tu jeho vilu. No a důvod, proč je v tom všem zamontovaná Slounová, je podle mě ten, že ta se chce dostat ke stroji času od Kejdo Thorna. Ten zatím ve hře sice není, ale v jeho hlavním trezoru jsou další dveře, které nejdou otevřít a něco za nima přece musí být, že jo? Takže si tyhle zločince podle mě Slounová najala proto, aby jí dostali do toho trezoru. Stroj času musí být klíč ke všemu. Tak jo, najeťouři, to byla zábava, děkuju vám za sledování a doufám, že nebudeme dlouho čekat na další příběhovky. Tahle sezóna má být by the way strašně krátká. Bude končit už někdy na začátku listopadu, takže by nás neměli dlouho napínat. Díky za sledování a mějte se. Čauko.